human herbin a... Čau Vojto, 2929, chceš hrát s náma? Vše nejlepší, narozuji nám. Jo, děkuju, ale já je mám až v lednu, takže za to tě vyhodím, čau. Jsi jeden nekompromisný. Co, já nechápu, on mi přál k narození nám, když je mám až v lednu, vtf. Já bych dal farmhouse. Něco obrovské, já bych sem dal až školu kludně. Já bych sem dal tebe. Aha. Hele, někdo mi psal v chatu, že teďka nevíš, že probíhá útok, dokud není pár metrů od tebe. Takže teďka bude asi optimální, aby někdo zůstal vždycky v tom... Jo. Počkej, až tady nemáme Xnapyho, ten vždycky rád byl ne, vždyc... nikdo nebude v karavanu, Pavle. Nikolé, co to je za baterky? Ale to jsou nějaké nové věci, co jsem v životě neviděl. To jsou jo, mají nové modely. To jsou slabé. A, okej. Okay. Tak berem kameru, já někde položím. Zoberte někdo statiu, prosím. Albo zoberem aj statiu. Našel jsem kost, máte někdo foťák? Ne, nemám Fortnite. Tentokrát nemám, přepínám. Na hornom poschodí v prvej miestnosti je kost, tak niekto odfotí a zoberte potom. Když sa dá rýchlejšie šprintovať, tak to je dosť dobré. Jo, dá. Je, ale len 3 vteřiny, přepínám. Tak to je taká moja kondička, to je pohodě. 3 vteřiny mi stačí, no. To je metla klasik, vole. Tak já čekám, ale. Oh, to kurva bylo. Oh, Cuhová sušenko, děkuji moc. Takže tady to je, já to EMF-ko vůbec necítím teda. O, měl jsem tady EMF 4, tady se objevil ten skvíčus. Co nám třeba zobrat, co nám chýba, hoši? Já s ním jdu promluvit, nechoďte tam. A dám tam knížku rovnou. Prej, odejděte, kdo tam je, kdo to je? Já, slyšíš mě, já jsem slyšel. Jo, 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 běž Pavlus Uchus, běž. Je to Lisa Martin a... Tam nikde neplacenu ten box. Epo? A musím přes večku nebo můžu jenom mluvit do Mike'u? Can you talk to me? Where are you? Lisa Martin. Where are you? Lisa Martin. Promluvil, nám... OK. Takže máme prvý? A měla by nám sfouknout svíčku, vole. Je tady, promluvil. Co si děláš, prdel? Ty děláš prdel ze mě! Vyhraj se mi! Ona řekla, že je behind me, do piče! OK, Pils, rychle, Pils, žerte Pils, choďte po Pils. Nebo děkuji ti za sice náklad. Jak se otvíraj dveře, kundy? Zboje metlo! What the fuck? Pojď, zazvereme Pils. Potřebuji otevřít dveře, vy dementi. Co tu děláš, Sasuki? Vyhovada, umírám. Oh shit! Ty vole. Ne, jsem, vole. Mrtvé tělo, pěkná fotka, no. Já jsem dva nový duchové, no. Počkej, takže co máme? Počkej, když přejde přes DOTS projektor, tak je to důkaz. Takže mají... DOTS projektor. Hitbox a... Jít na zemi? Ghost Orb, mají Ghost Orb. Já si myslím, že on tam je někde vyvnitř, kámo. Teda. On je zajebe, si stejně myslím, vole. No co tam mám vidět? Já tam nic nevidím. Nesví tam nic. Já si myslím, že tam prošla. Já tě zajebím, ještě raz to spravíš, Ervin, ti prý jsem bol... Já myslím, že tam prošla, kámo, Konečně člověk, se kterým není můžda být mrtvej. No už tu háže píčoviny, chod do píče, Pavel. Počí, ona tam určitě projde. Hele, mrtvolky, dejte si tam, že to je yokai a jedem pryč odsup, že já tady nechci bejt ani chvilinku. Byl to yokai. Yes, easy. Yes, jak nic. Byl to yokai. Já beru knížečku a ten DOTS projektor a UV baterku, nebo... Já zoberám jedny pills. Aha, tak ale silná baterka. Yes, já jsem dal tam strong flashlights. Nice, pěkně. Aha. No, tak teraz čo? Já mám UVčku, no. Mám kameru. Tak hledám, no teraz ho najdem, no. Ale já nevím jak. Úplně hnusně urobili ty baterky, že úplně jedna čemu je ta, na čemu je ta mašina, tohle stavle, rádio, to, shit, no toho mluvíš, tak on ti může, keď si jo, v té no. Místnosti odpovedať. To je spirit box. Give us a sign.
Give us a sign. Normálne dojdeš do miestnosti, spýtaš sa jej niečo, give us a sign, a keď ti odpovie, tak je to tá správna miestnosť. Give us a sign. Give us a sign. Give us a sign. Tak ja to tak máme 40 miestností. Give us a sign. Celou dobu já myslel, že to je nějaká továrna. Jestli chcete, aby jsme udělali další podkoumávačky, nezapomeňte dát like. 10 000 lajků a humy se omrdá krucifixe. Hledejte místnost, kde zvoní, Jez rýchlo, kým prešla. Vlastně jsem vylezl ven. Já jsem mu ten teploměr. Neslyším ani hovno. Hoši, hoši. Do prdele, útok zrovna. O můj bože. Halo? Halo? Oh, ty píče, tak tohle to byla nejhorší věc, co se mi v životě stala. Dušan? Žiješ? Dušan! Ulovila ho, no. Pane bože, ona dostala huby od ta svině! Dušan! Dušan, já říkal, že máš uhnout. Dušan se stáhl do svého krku, ty vole. Dušan, já říkal, že se máš schovat, ty jeden debile. Ale to vůbec nevadí, vemte si někdo tu kouzelnou kameru a jdeme pokračovat v našem kouzelném pořadu. Pojď, Humi, já jsem našel tu místo, kde najdeme 10 000 korun, pojď. Jak o tu ven, vole, do píči. Tam jak umřel Dušan. Útok, utíkejte! Are you here? Utíkej! Já si zde po tobě uteď. Nedělej to. Pavle, žiješ? Jo, žiju, co Metla? Jo, Metla je tady u mě, pojďme si dát sanity pills. Nebo tady se mnou mrdne. Já jsem tady někde zahodil knížku. Ty už teďka nepoznáš, že je útok, pokud ten duch není blízko tebe. Jo, no. Ta knížka to je nová. A mám si dát tu sanitu, jo. Okej, popnu jsem to. Pavle, dělej, pojď. Jsme ten DOS projektor z té zdi hlavně. Jo, počkej, já mám plný ruce. Vizi, najednou je tady nějaká pěkná zima. Cože, tak tomu vůbec nevěřím, Humi. Myslím, že jsem našel tu místnost. Ne, tak to ti teda nevěřím. Jo, protože jsem si dělal stranu, není to ona. Vizi, a jak to poznáme, že tam ten duch vůbec je? Bude tam vyvěšený sluchátko. Oh, tady je. Tak dáme sem tomu duchovi něco, ať nám napíše něco na papír. Jo, a potom se podíváme, jestli nám něco napsal. Vy jste kreténi, vole. Já jdu pro ten DOS projektor. A kurva. Doporučuji vám sundat všechna elektronická zařízení. A kurva, Fizi, tak to je teda hodně špatný. Ale víš co, Humi, víš co? Pozitivní zpráva je, že 10 000 můžem vyhrát už jenom já a ty. Kurva, Pepa mě zaskočila slanina. Pavle, ty slaninu. Ve 3:15 na 2 ráno, tak to totálně Pepo, tak já nejdu spát, tyhle, to mám být hladem. Pavle, já ti přivezu, ty vole, jsi nekoupil kurýto a co arašídovej shake, měl jsi ho dneska, co? Dneska jsem KFCčku neměl, no. Neměl jsem, no. KFC? Kam jdeš? Ne. To si můžeš dát ten DOS, dej mi ho, dej mi ho. Joha, já pro něj nešel. Hele, zase zvoní, asi si jistý, že to tady? Půjč, dej mi ho, jo, půjč, dej mi ho, dej mi ho, dej mi ho. Půjčím, já ho položím. Já ho nemám, já jdu pro něj dolů. To si ze mě děláš, prdel! Fizi, mám pocit, že jsem se normálně ztratil, aha. Pojď se mnou, bože, doslova ty schody jsou tady vedle tebe, ale pojď se mnou. Já mám strach, já tam nechci jít sám. Ježišmarja Pepo, co to je? Fizi, vidíš to? Ona mě pronásleduje, Fizi, co mám dělat? Já vůbec nevím, já jsem zahodil baterku. Ale víš co, Fizi, já už mám ten DOS projektor.
prdele. Do prdele. Jo, zdrhl se mi, pane bože. Fizi? Jo, umí, žiju. Jdu se tam teďka podívat, co tam na mě nastražila za pastí. Kde jsi? Fizi, jsem pořád v té místnosti, kde je vyvěšený telefon. Počkej, kde jsem nechal tu knihu? To byla špatná místnost, máme špatnou místnost celou dobu. Kurva. Jo. Já vím. A jak to poznáme teda? Oni jsou vyvěšený telefony všude. Poznáme to tady, že mám... Pepo? Oh, let's go, ty žiješ! Jo. No. Já věděl, že to zvládneš. Je to ta místnost vedle, jako ta místnost za tou místností. Já nevím, kde byla ta původní místnost, Pepo. Pavle, co to máš za orientační smysl? Kurva, tak všechny ty místnosti vypadají stejně. Ale některý jsou vlevo. Jojo, Pepo. Ty jsi se tak strašně posral. Zvoní? Já vím, že zvoní. To je u tebe? Ale už tě vidím. Pavle, ty jsi běžím to spolupuje na druhé straně. Běžím s ním dost projektorem. Pepo? Schovej se, já držu mu, zalez do toho kýble. Jo, ta šla pryč, to je v pohodě. Ej, to je úplně v prdele, my neuděláme vůbec nic, chápeš? On je útok každou normálně vteřinu. To je normální démon, že? Já nevím, jako můžem dát, že to je démon a utíct, anebo jolo. A kde je ta místnost? Čum tady, napravo. Ale tam si tapnu tou kameru vůbec. Ne, máme to v jiný místnosti. Mysleli jsme, že to je tahle. Hele, Ouija board! Ta nám bude hovno platná, máme nula sanity. Je to tahle místnost. Where are you? Can you talk to me? Where are you? Jdi do piči, ty jedna svině! Do piče. Kurva, ji nezdrhnu. Do prdele, už běž pryč! Kurva! Prdele. Kdo si zahodil tu baterku, jako je schopný jí zdrhnout. Na tom samém místě jak Dušan. Hej, chudák Dušan. Tak to byl hodně velký debakl tohleto, no. Jsem jej démon. Hoši, odjíždím z tohoto... objektu. Vojta tu je. Čau. Dejte si tam cokoliv random. Čau. A jak je posranej ten Pepa. No, tak to byla pěkná pičovina. Braid, what the fuck? Počúvajte ma. Mne sa stalo ty kokoto, že ja som ťa celý čas naháňal s tou kamerou a zrazu, proste, jak ma cornerol ten duch, tak tá kamera začala totálne blikať a glitchovať a ja som sa skoro posral. A iba sa otočím a z toho mi iba...